Vítaj pri ďalšej epizóde podcastu Od srdca, v ktorom sa na rovinu a otvorene rozprávame o partnerských vzťahoch, narcistickej manipulácii a o tom, ako nájsť cestu naspäť k sebe, prebudiť ženskú silu a otvoriť sa skutočnej láske. Volám sa Nora Šulíková a sprevádzam ženy na ceste naspäť k sebe. Ako certifikovaná koučka im prostredníctvom emočného detoxu pomáham uvoľniť emocionálnu záťaž, oslobodiť sa z toxických vzťahov, hlbšie sa napojiť na intuíciu, prebudiť vedomie sebahodnoty a znovu otvoriť srdce láske. Som autorkou kníh Šťastie na dosah, Znovu sama sebou, množstva meditácií, vzdelávacích prednášok, online kurzov a zakladateľkou školy šťastia konferencie Sama sebou. Dnes sa budeme rozprávať s Markétou, ktorá vám povie svoj príbeh. Vítam ťa, Markéta. Ahoj, Noro, moc ráda tě poznávám a těším se na čas, který spolu strávíme. Ja mám tiež veľkú rado, že si prijala pozvanie do tohto nášho dnešného rozprávania a začneme, ako tak klasicky začíname, že ako začal ten tvoj príbeh lásky s tým narcistickým partnerom? No, tak zrovna nedávno jsem vzpomínala, že už je to 10 let, co jsem ho poznala. A takže si myslím, že už mám takový ten nadhled a odstup, abych to mohla jako kdyby lépe pochopit a hodnotit. A bylo to vlastně v době, kdy jsem se rozvedla s mým prvním mužem, se kterým jsem byla 20 let. Byla jsem jako kdyby hodně zraněná v té době a myslím si, že on toho právě využil, té situace, kdy jsme se poznali, protože on také byl po rozvodu se svojí první ženou, se kterou měl 3 dcery. A já jsem měla také 1 dceru z toho prvního manželství. A vlastně myslím si, že prostě jsem byla v takové té situaci, kdy jsem prostě byla náchylnější k tomu narcistnímu chování toho muže ve smyslu, kdy on mě zahrnoval právě, když to řeknu, každý den květiny, byla jsem samozřejmě úžasná, hrozně mě miloval, okamžitě se mnou začal bydlet, po týdnu, co jsme se znali, že jo, tvrdil mě, že beze mě nemůže žít, že jsem mnohem lepší než jeho první žena. A samozřejmě tam byly takové ty signály, které já jsem tehdy neviděla, dneska už je vidím, že velmi škaredě mluvil o své té první partnerce, o té matce svých dětí. V podstatě jí nazýval psychopatkou a prosil mě, aby u mě mohl bydlet, že nemůže snížit, že by se tam oběsil na půdě, že ona ho psychicky týrala. A dneska samozřejmě to už vidím s odstupem úplně jinak. Dneska vidím, že on byl ten manipulátor a ten psychopat a rozhodně jeho první žena ho netýrala, naopak on týral ji. Ale prostě mělo to takový ty klasický, bych řekla, znaky toho love bombingu a prostě seznámení úplně klasické, no, jako u všech narcistů, bych řekla. No a kedy si teda začala uvedomovať, že tam niečo naozaj nie je v poriadku, lebo keďže tam bol ten klasický love bombing, tak čo bolo potom to, že čo to narušilo, alebo kedy sa to stalo, možno aj po akej dobe, lebo aj toto býva rôzne, že ako sa to začne prejavovať. Takže on, když jsme se znali asi půl roku, tak mi řekl, že se mnou chce mít dítě, což se velmi záhy potom jako podařilo. Já jsem vlastně po tom půl roce, co jsme se znali, otěhotněla a vlastně narodil se nám syn. A do té doby, než se narodil syn, tak to bylo všechno úžasný, ale v momentě, kdy jsem začala být na mateřské dovolené a přestala jsem pracovat a stala jsem se na ním závislou, tak v ten moment to začalo. Postupné prostě psychické, ekonomické a fyzické týrání, které se vlastně zhoršovalo a zhoršovalo. A ako to vyzeralo v tom každodennom živote? Že keby si mohla nejaké príklady povedať, ako tieto typy rôzneho týrania vyzerali? Jo. Takže vlastně začalo to tím, že když jsem začala být na té mateřské, tak začal se ke mně chovat, jakože, a vlastně mi to i říkal, že žena na mateřské dovolené může vytáhnout ruce ze dřezu, jenom když jde do sklepa pro uhlí. A to bylo synonymum pro všechno, co jsem já řešila v té domácnosti nebo s dětmi.
Když jsem ho prosila, protože jsme měli oddělené účty a on pracoval jako lékař v 5 nemocnicích, to znamená, byl velmi jako dobře finančně zabezpečený, aby mě posílal nějaké peníze na děti a na domácnost, tak mi řekl, že mi pošle nějaké peníze, ale jenom když budu hodná. Že on to vždycky vyhodnotí, ten daný měsíc, jestli jsem byla hodná, poslušná a chovala jsem se tak, jak si on představuje, a až potom mi ty peníze pošla. A to vyzeralo ako? Ako si to predstavoval, že sa máš správať, že ako vyzerá tá hodná žena podľa neho? Alebo ako vyzerala? Podľa neho hodná žena byla ta, která prostě ho absolutně obdivovala, respektovala, poslouchala, všechno vlastně zvládala sama, neobtěžovala ho ničím, co se týče dětí a domácnosti. A vlastně náš každodenní život vypadal tak, že on ráno v 5 nebo v 6 odjel do práce a vrátil se o 9:30 večer. Říkám, pracoval v 5 městech, nepracoval v tom městě, kde jsme bydleli, já jsem si myslela, on mi to zdůvodňoval tak, že je to kvůli financím, že v těch ostatních městech ho lépe platí. Po 5 letech vztahu jsem zjistila, že si pronajímal byty v těch městech, tam se setkával se svými pacientkami nebo milenkami. To znamená, já jsem to vlastně absolutně nemohla zjistit, protože měl to fakt opravdu jako důkladně promyšlené, protože on je velmi inteligentní. Takže on se vlastně s těmi milenkami stýkal přes den v práci, tudíž já jsem vůbec neměla žádné podezření, že má nějaké mimomanželské vztahy. A kdyby pracoval na tom našem maloměstě, tak bych se to dozvěděla. Ale takhle, když jezdil do těch jiných měst, tak prostě to mělo jako kdyby takhle pokryté. No a je úplně neuvěřitelný, jak jsem se to dozvěděla, protože já jsem opravdu jako byla totálně zaslepená, myslela jsem si, že je mi věrný. No a jednoho dne se mi stalo, že mi na Messenger volala nějaká cizí paní, která se představila jako milenka mého muže a prosila mě za odpuštění, protože umírala na rakovinu. Měla rakovinu vaječníků a děložního čípku a ňader, protože on pracuje jako radiolog a mamolog. To znamená, specializuje se tedy na diagnostikování rakoviny. A on opravdu měl takový charakter, že si vybíral milenky i mezi svými pacientkami, které byly nemocné. To znamená, vlastně zdravotně ohrožoval i mě, protože HPV virus je jako kdyby přenosný, že jo? A ona vlastně mě prosila za odpuštění a chtěla prostě se mi omluvit, že jako tak strašně nemocná, ale že prostě měla poměr s mým mužem. A já, když jsem ho s tím konfrontovala, tak jsem byla naprosto v šoku z jeho reakce. Dneska už samozřejmě v šoku nejsem, protože to bylo prostě v souladu s jeho narcisní povahou, kdy on v podstatě mi řekl, že on na to má právo ty milenky mít. Já se na to mám povznést, jsou to pouze epizodní známosti a my přece máme kvalitní vztah a já to všechno vydržím a budu to všechno tolerovat. Bylo mi řečeno, že to je riziko manželského sexu, takhle to nazval. A prostě přesvědčoval mě o tom, že on prostě na to má právo a já, pokud já to neakceptuji a pokud já s tím mám problém, tak já jsem blázen. Jo, takže vlastně potom se to začalo stupňovat ve smyslu toho, že mě vlastně začalo vyhrožovat, že ze mě udělá blázna, protože je lékař a protože může zavolat kterémukoliv kolegovi a známému psychiatrovi a ten napíše prostě zprávu, že má schizofrenii. Jo, když jsem vlastně v podstatě, jako kdybych chtěla z toho vztahu odejít, nebo jsem prostě měla nějaké jako základní lidské požadavky, tak vždycky se vyrukoval tady s tímhle, že má ty konexe, že má ten vliv, že má ty peníze a že prostě já jsem samozřejmě nic, jo. Potom vlastně tam docházelo k takovým těm klasickým, že dehonestoval můj vzhled, moje vzdělání, říkal mi, že mám slepičí mozek, že jsem krásná až na druhý pohled, že moji vysokou školu by vystudoval za týden.
A prostě, jako kdyby, jakmile jsem se postavila tomu, že nechci akceptovat ty mimo manželské vztahy, tak začalo vlastně tady, tak se přitvrdilo ještě v tom, kdy vlastně snižoval tu moji sebehodnotu a to moje sebevědomí. Vlastně já vždycky říkám, jako kdyby, že tady tyhle lidi mají opravdu talent ublížit jako samozřejmě na těch nejniternějších místech, protože je znají, protože dokážou nás prohlédnout, že jo, a my si jim svěříme s těma slabýma místama a já vždycky říkám, že on mě dokázal ponížit jako kdyby v každé oblasti mýho života. Naprosto ve všem, jo. Prostě od mých přátel, od mé rodiny, od mých koníčků, prostě do všeho se dokázal navést tak, že vlastně jsem měla pocit, že prostě jsem nic. To mi i říkal, taky mi říkal, že jsem hovno u cesty a tady tyhle výrazy jako používal potom už jako kdyby docela často. No. A mala si napriek tomu pocit, že sa to môže zlepšiť? Ano, samozřejmě ze začátku jsem si vůbec nechtěla připustit, že tohle je ta jeho pravá tvář. Já jsem si říkala, to přece není možné, já jsem potkala úplně jiného člověka a to, že mě miloval, byla ta jeho pravá tvář a to, co teď předvádí, tak jsem si říkala, to je jenom nějaký krátkodobý jeho výpadek, je přetížený v práci, nebo mu vadí ty malé děti, nebo opravdu já, že jsem na té mateřské. Hledala jsem samozřejmě tu vinu zpočátku u sebe, a jenomže potom jsem zjistila, že vlastně, ať udělám cokoliv, tak se to vlastně jenom stupňuje a zhoršuje. Jo, ale určitě jsem ze začátku si vůbec nechtěla připustit, že ta stránka, kterou mi ukazovala, ta zlá, je ta pravá stránka a ta, kdy jako mě miloval, jo, prostě byli jsme spolu měsíc a vzal mě do Paříže, jo, a tak dále, že jo, prostě takový ty typický gesta romantický. Takže jako kdyby, že to byla lež. To pro mě bylo, pro mě osobně jako hrozný, protože já jsem úplně to jako kdyby otřáslo nějakou mojí integritou, tomu jako kdyby, čemu já jsem věřila, jako kdyby, že dokážu jako kdyby rozpoznat v lidech, jo? Protože já jsem si vždycky říkala, že mám nějakou sociální inteligenci a že to přece dokážu poznat. No a já jsem pak vlastně zjistila, že vůbec, já jsem to prostě absolutně nepoznala. Ale dneska už vidím, že takhle zmanipuloval spousty žen, jo. A vlastně, co my ty ženy máme společné, to já nevím, to nevím. Jestli máme nějaké vzorce už v dětství, jako podvědomí, kdy prostě nás nějak vychovali rodiče a proto vlastně podlehneme manipulátorům, nebo je to prostě věc náhody a aktuální životní situace. Jo, to nevím, to netuším. Ale vím, že jsem jako hodně nad tím přemýšlela, proč jsem to nedokázala poznat, proč jsem to nedokázala vidět. Akože z mojej skúsenosti, alebo aj to, čo sa rozprávam so ženami, tak jeden z takých dôvodov je, že tie vzorce tam už sú, ale buď bol nejaký z rodičov narcistický, alebo niekto v tej výchove takto pôsobil, pretože veľakrát je to taký vzorec, že človek je zvyknutý, že tak nejako funguje a potom už prečo do toho spadne a čo sú tie životné okolnosti, tak ja som vlastne robila samostatný podcast na túto tému, že aká žena si dokáže vybrať takého úchyla, takže to sa dá vypočuť na podcaste a je tam vyslovene ako zoznam, taká typológia, že aký typ ženy v akom období vlastne môže do toho spadnúť, ale väčšinou tam už zrejme niečo je, čo sa nesie z detstva alebo z dospievania, kde to vlastne vzniklo, alebo kde človek tie nejaké vzorce si vytvoril. Ale to je tiež samostatná téma. Každopádne niekde sa niečo stalo a potom v dospelosti si človek zvolil nejaký toxický vzťah tohto typu, lebo mu to prišlo, že je na to zvyknutý v nejakom zmysle. Tak. Určitě je to tak. A další věc je, že já jsem vlastně viděla i nějaké toxické rysy vlastně v jeho rodině, protože on byl jedináček a vlastně měl rodiče, kteří ho absolutně zbožňovali, až úplně nekriticky.
Prostě, takže i určitě vlastně věřím tomu, že on se vlastně stal tím narcisem i působením rodičů, jako v dětství. Určite, pretože to je presne zase v detstve toho človeka, ktorý má tieto črty alebo ktorý má takúto nejakú poruchu vzťahovú, dá sa povedať, pretože v detstve sa stali nejaké buď veľmi traumatizujúce veci, alebo ako ty hovoríš, že tam bola prehnaná glorifikácia toho človeka. Väčšinou je to koktail rôznych zážitkov, ale je to v tej výchove, takže to je ako téma samostatná. Ale je to určite tak. No. A zaujímavé, že kde si vlastne, alebo kedy si dospela k tomu takému bodu zlomu, že čo sa stalo, že si povedala, že tak toto už ďalej nejde? No, musím říct, že mě to trvalo dlouho. Trvalo mi to dlouho a v podstatě k tomu přispěly dvě věci. Za prvé moje kamarádky, které už se na mě nemohly dívat, protože jsem samozřejmě po 3 letech tady těchto jeho mileneckých vztahů, kdy potom měl vztah i s jednou Bulharkou, takže té řekl, že je svobodný a bezdětný. A tam ona údajně s ním měla čekat i dítě, potom teda zase ho nečekala, jo, ale to už je celkem jedno. Tak po 3 letech, opravdu 3 roky mi trvalo, než jsem dokázala odejít a vlastně měla jsem 49 kilo, nebyla jsem vlastně schopná fungovat, nebo starala jsem se o děti, ale jako sebehodnota 0 a prostě moje kamarádky mě dotáhly do intervenčního centra, kde se řešilo domácí násilí. Což potom následně v tom opatrovnickém řízení vůbec ten soud nebral v potaz. Tady tyhle zprávy z toho intervenčního centra vlastně paní soudkyni vůbec nezajímaly a řekla, že prostě nějaké domácí násilí vůbec nezajímá ve vztahu k synovi. A to samé i nějaký jako příčina rozvratu toho manželství, nějaké mimo manželské vztahy, nebo takhle to vůbec, jako kdyby ten soud neřeší. Ale to není jenom můj případ, to je obecně, jako bych řekla, jako systém teď českého soudnictví, že se dává vlastně automaticky střídavá péče, a aniž by se jako kdyby nějak řešilo, jak vlastně jsme tím rodiče žili jako kdyby v manželství. A vlastně my jsme byli i tlačeni třeba do mediace, do dohody, jo, což vlastně je absolutně v rozporu jako s tím, pokud já jsem jako oběť a on je jako manipulátor a narcis a já jsem tlačená do dohody s ním, tak je to jako absolutní nonsens, jo, protože on není schopen dohody, on chce jenom vyhrát a zničit mě, že jo, což jsem já viděla, ale bohužel musím říct, že ty instituce jako soud a OSPOD tady k tomuhle vůbec nepřihlíží. Na druhou stranu oni nemají žádný vzdělání, žádný školení, nezajímají se o nějaké narcisní typy osob, že jo, ať už je to muž nebo žena, samozřejmě může to být i žena. Jasné, to může být v opačnom garde. Ano. Ako to teda dopadlo, ten súd? Vy máte zrejme to dieťa ešte už je dospělé, alebo ještě... Ne. Syn má 9 let a dopadlo to naprosto strašně, protože z mýho úhlu pohledu, protože za prvé vlastně my máme takzvanou asymetrickou střídavou péči, to znamená, jako kdyby ten syn je u něj víc než u mě, s tím, že paní soudkyně řekla, že pan doktor se nestaral do 7 let věku dítěte vůbec, což jsem prokázala, no ale že já si konečně teda odpočinu a on se začne starat. Takhle mi to zdůvodnila, to její rozhodnutí. S tím, že pan doktor doložil k tomu soudu, že vydělává 8,5 tisíce na 2 dohody o provedení práce jako lékař. A paní soudkyně konstatovala, že mu to sice nevěří, ale že není v možnostech soudu, aby toto přezkoumávala, tudíž mi nemusí platit vůbec žádné alimenty, protože nemá z čeho. On má 13 bytů, dům,
Mercedes a BMW a nemáme z čeho platit alimenty, protože prostě ta soudkyně z nějakého důvodu tak to rozhodla. Jestli se ho bála, jestli byla podplacená, to já nevím. Každopádně při čtení tady tohohle rozsudku omdlela. Udělalo se jí nevolno, takže jsme ji tam ještě jako kdyby křísili. Jo. Ospod se z jednání omluvil, ten tam vůbec přítomen nebyl. Takže prostě tady se jako potvrzuje, že oni tenhle typ osobnosti prostě vítězí jako kdyby potom v těch opatrovnických sporech, jo? Protože vlastně, jak jsme o tom napsali tu knížku, Zažila jsem nebe a peklo se Zuzanou Santori, která vlastně má velmi podobný příběh jako já. To znamená, děti jsou taky v péči, víceméně ex-manžela manipulátora, který je vysoce postavený, vlivný, movitý a platí směšné alimenty úplně. Takže jako to, co já jsem zažila u toho soudu, tak jsem nevěřila vlastním očím a uším, protože jsem si říkala, že vlastně jsem odešla z toho vztahu úplně zničená a teď jsem očekávala, že ty instituce mě pomůžou. A v podstatě to vůbec nikoho nezajímalo. A byly tam úplně absurdní situace, kdy soudkyně mi řekla, protože můj syn u mého ex-manžela nemá ani pokojíček vlastní, a ona mi řekla, že jí to vůbec nevadí. To opravdu tam mám zapsáno v tom protokolu, že pokojíček je známka nadstandardu a blahobytu. Takže můj syn, pokud nespí v kuchyni podřezen, tak je to v pořádku. Jo. Úplně jako neskutečné věci. Potom samozřejmě ještě se tam řešilo, že můj ex-partner natáčí vlastně nahé ženy a fotografuje je a prodává to na Patreonu, Payhipu a OnlyFans. On dokonce se k tomu hrdě hlásil, řekl, že to je umělecká činnost, ze které odvádí daně. Má veřejný instagramový profil, kde tam má 10 těchto fotomodelek s tím, že je zaměstnáván na dohody o provedení práce. To natáčení probíhá v bytě, kde žije ten můj syn. A paní soudkyně napsala taky opět do protokolu, že to nevadí, že to mého syna mravně nijak nepoškozuje, protože to probíhá v době, kdy tam ten můj syn není. A navíc ty fotomodelky, cituju, jsou extrémně čistotné. Takže prý je to v pořádku. A ako toto vníma tvoj syn alebo váš syn? On svého otce má rád, ale bojí se ho. Jo? Je tam prostě taková, jako kdyby on ho vnímá jako autoritu a ještě to nedokáže úplně, on samozřejmě o těchto věcech neví, on nedokáže v 9 letech pochopit alimenty nebo pochopit nějaký rozměr nějakých videí se sexuální tématikou. To samozřejmě jako je ještě příliš malý na to. Ale další úplně jako kdyby z mého úhlu pohledu strašná věc je ta, že ten můj ex-manžel teď v současné době 1,5 roku má přítelkyni, která je nevidomá. A vlastně můj syn vlastně s ní musí trávit čas. A opět zase jako soudy a OSPOD to vůbec nezajímá, že v podstatě to trávení toho volného času je omezeno samozřejmě tím jejím handicapem. Jo, to znamená prostě zase jako kdyby nějaký pasivní trávení volného času, protože ona nemůže vlastně v podstatě kvůli tomu svýmu postižení chodit třeba do divadel, do kina, nebo sportovat, tudíž můj syn se jí musí jako kdyby přizpůsobit. Což by se dalo ještě jako kdyby pochopit, ale co jsem teda nepochopila, je, že ona kouří v tom bytě, kde se nachází můj syn. A když jsem šla na sociálku si na toto stěžovat, tak mi bylo řečeno, že pan doktor snad ví,
že kouření škodí zdraví a že je to v rámci jeho rodičovské zodpovědnosti a že jistě svoji přítelkyni domluví, aby si aspoň otevřela okno. Jo. Takže prostě v podstatě vždycky jakoby já jsem byla vždycky takhle odbytá a já si vždycky říkám, že vlastně jemu to dává jako ohromný pocit vítězství a je to jako z mého úhlu pohledu absolutně nepochopitelné, co se tady děje, ale prostě je to takhle, jak to je a já rozhodně nejsem jediný případ, komu se to stalo, no. Což popisujeme i v té knížce, kde je příběh 14 žen, kterým se stalo vlastně, který mají jako kdyby podobný příběh. Jo. Tam ještě je hrozně zajímavý, že když přijdete k tomu soudu, tak vlastně chcete propojit třeba spis z toho prvního rozvodu, aby se jako kdyby prokázalo, že ten člověk vlastně týral už tu první ženu. Takže když nevěří třeba vám, takže aby se jakoby propojily ty spisy. A my jsme o to žádali vlastně Zuzana i já. A nám ta soudkyně propojení těch spisů zamítla. A jaký byl důvod? Mě řekla jako důvod, že se jedná úplně o jiné děti. A jí říkám, ale děti stejného otce. Ne, to jsou úplně jiné kauzy, to soudí úplně jiná soudkyně, to prostě nebudeme vůbec propojovat. Jo? To znamená tam třeba to, že on se nestýká s těma dcerama z toho prvního manželství vůbec, což mi jedna psycholožka vysvětlila, že je to i proto, že on jako narcis tíhne k tomu synovi víc než k dcerám. Ty dcery se s ním nestýkají, už to jsou dneska v podstatě i dospělí holky, kterým je 17, 15 a 13 let. A ten soud to vůbec nezajímá. Jo. Jak se ten člověk, jakou měl rodičovskou zodpovědnost vůči 3 dětem z jiného manželství, tak to soud a OSPOD nezajímá, protože to je jiná kauza. Čo ti pomohlo prekonať takéto najťažšie obdobie? Tak určitě přátelé, kteří mi dávali ten náhled té situace, jo, protože já jsem si samozřejmě připadala jako nejhorší člověk na světě, nejhorší manželka, nejhorší matka, prostě opravdu, jako kdyby to sebevědomí bylo úplně tristní, jo. I si pamatuju, že mě hrozně drtilo, že mě třeba strážil i pracovně, kdy mi třeba řekl, že mám vydělávat určitou částku a konečně začít jako prostě, aby to netáhl všechno sám, jako přiložit ruku k dílu a řekl mě prostě nějakou částku, která byla úplně jako irelevantní, jako kdyby prostě, já nevím, nějaké 100 000, jo, což vůbec úplně prostě bylo nemožné vydělávat na tom malom městě i z mojí kvalifikací a praxí. A vyčítal mi, třeba mi ještě taky říkal, že ho měsíčně stojím plat učitelky. A když jsem se ho ptala, co tím myslí, tak mi říkal, no, já když spočítám jako hypotéku a leasingy na auto, tak je to plat jako učitelky. A já mu říkám, no, ale to jsou přece náklady jako pro celou rodinu, to není, že já tě stojím. Jakoby, ale on mi to takhle jako kdyby předkládal. Jo. On mi jako kdyby předkládal, že má se mnou náklady, jako kdyby s bydlením a s autem. Takže samozřejmě to potom dopadlo tak, že mě z toho baráku vyhodil, auto mi sebral, že jo. Takže co mi pomohlo? No, začala jsem běhat, určitě mi pomohlo to, že jsem věřící, takže taky jako to mě asi zachránilo život a já bych řekla, že nejdůležitější je, aby ten člověk, který žije s narcisem, měl někoho, kdo mu fakt dá tu zpětnou vazbu, že má hodnotu jako člověk, jo. Protože já jsem opravdu se cítila úplně totálně neschopná, škaredá, nemožná v každém ohledu, protože jsem to poslouchala tolik let, že prostě jsem mu to všechno uvěřila. A fakt jsem se tak cítila, tak jak o mě mluvil. A to jsem vlastně dneska zpětně vidím, že tomu dodávalo to palivo. To byla ta energie, že jo? Že vlastně, když ve mně vyvolal tu emoci negativní a viděl, že vlastně jako kdyby se tím trápím, tak tomu dělalo dobře. A to je vlastně
tak strašný si tohle jako přiznat, jo? Že vlastně vás někdo trápí a z toho trápení má radost. Já jsem si říkala, to přece není možný. On nemůže mít radost z toho, že já jsem smutná a nešťastná. Nechtěla jsem si tohle absolutně připustit. Jo, prostě dlouho mi to trvalo, než jsem pochopila, že opravdu má radost z mého trápení. Ako to pokračuje v súčasnosti, že keď máte tú striedavú péči o svojho syna, tak je tam nejaké pokračujúce násilie v tom období už teraz po? Ano, samozřejmě je. Samozřejmě je a samozřejmě, že je to teda přes to dítě, kdy v podstatě, když to schválili, tu střídavou péči, a to podotýkám, že první 3 roky jsem měla syna u sebe a on si ho bral na 1 víkend v měsíci a potom, když si to podal k soudu, tak soud okamžitě schválil tady tuhle střídavou péči. Jo. Tak první, co udělal, že mému synovi na mě zablokoval mobil. A já, když ho měl u sebe těch 10 dní, tak já jsem se nebyla schopná synovi dovolat a on mi neposkytoval žádné informace o synovi. Takže vlastně to psychické týrání pokračuje skrz syna, protože pro mě to bylo naprosto strašné. Samozřejmě dítě, který jsem prostě měla do té doby u sebe, tak najednou jsem o něm neměla vůbec žádný zprávy. Nemohla jsem s ním trávit čas a neustále mi bylo vyhrožováno, že jestli se na něho půjdu podívat ke škole nebo na kroužek, takže mě zažaluje za stalking. A ako to vlastne riešiš? Ako keď nemáš možnosť sa s tým synom kontaktovať, tak ako sa dávaš do takej pohody alebo do takého v rámci teda možností nejakého kľudu? Jo, na to se mě taky ptali teď holky, se kterými o tom natáčíme dokument. A já jsem v podstatě, když se mi to stalo, tak jsem musela udělat takovou věc, o které jsem si myslela, že bych nikdy nezvládla. A to, já jsem se musela odpojit od mýho dítěte. Já jsem se musela odpojit, protože já bych to nepřežila. Já bych to nezvládla. Já jsem prostě musela úplně vědomně to dítě pustit a začít se soustředit prostě na práci, na druhý dítě, že jo, prostě na přátele, na sebe, protože když jsem byla v myšlenkách s tím mým synem, co dělá, jak se má, jo, tak prostě mě to zabíjelo. Úplně já jsem měla pocit, že to prostě nepřežiju, že to nedokážu vůbec unést tu bolest, jo. A vždycky říkám, že v ten moment, kdy mi ho takhle sebral, tak úplně mě umřelo moje srdce. Jo. Jako nejhorší, není vůbec nejhorší, že vám ten člověk vezme sebevědomí nebo majetek, ale úplně nejhorší je, že vám vezme nějakou takovou, jako kdyby víru v dobro, nějakou naději. On mi to sebral na určitou dobu, jo. Pak se mi to podařilo jako kdyby vrátit, jo, ale opravdu on mi prostě sebral jako kdyby úplně takovou základní lidskou touhu po životě. Já jsem prostě umřela úplně, abych to přežila, tu situaci. Vnitřně. Já jsem samozřejmě fungovala dál, všechny praktické věci jsem zajišťovala, chodila jsem do práce, prostě, ale bohužel on mě poškodil tak, že už nejsem v současné době mít schopná nový vztah, protože mám strach, že si prostě přitáhnu do života zase psychopata a narcise, že prostě nejsem ještě tak uzdravená, pořád si cítím pod tlakem z jeho strany přes toho syna, že vlastně neustále mi vyhrožuje. Vždycky jednou za čas se potkáme na sociálce na OSPODu a tam mi vyhrožuje, že vlastně bude mít syna on ve výhradní péči, že ho uvidím ještě já, ještě míň, že pokud se nebudu chovat tak, jak on chce. A koľko si teraz so synom v rámci mesiaca? 10 dní. Ono ho má 20 dní a já 10 dní. Čo by sa... No? Zavolat. Už mu můžu aspoň zavolat.
No, ten telefon měl zablokovaný asi rok, ale teď už mu můžu volat. Takže to je dobře. Protože už syn samozřejmě zase dorostl do věku, kdy i on sám mi třeba zavolá, že jo, už to nemůže ten otec takhle úplně blokovat. Jo. Ale teda neprenáša sa na toho syna to jeho správanie, že by sa rovnako správal aj ten syn k tebe? Ne, to vůbec. To vůbec. Ne. Já si myslím, že on se vůči tomu synovi nechová ponižujícím způsobem. Naopak si myslím, že jakoby ho rozmazuje. Jo? Že tam je takový to absolutní materiální zabezpečení, jo? Dovolí mu všechno, je tam taková velká, jakoby, myslím si, že se hodně do něho projektuje. Jo? Popírá nějaký třeba i negativní věci u syna, já nevím, on měl třeba problémy s řečí a já jsem s ním chtěla chodit na logopedii a on mě na to řekl, můj syn nemá žádné problémy, já rozsévám moje úžasné geny a moje děti jsou geniální a vlastně dělal ze mě úzkostlivou hysterickou matku, že ho chci vzít na logopedii. Jo, syna. Takže já si myslím, že on do toho syna projektuje jakoby, že ten syn je po něm jako úžasný. Že v něm nevidí vůbec mě, takže vlastně ho jako kdyby chválí a neponižuje ho, si myslím. Ako je to teraz v súčasnosti s tvojimi hranicami? Začala si nejak inak nastavať hranice vo vzťahoch? Jo, určitě. No. Začala jsem toho vnímat samozřejmě mnohem víc, ať už v nějakých osobních vztazích v rodině, s kamarádkama nebo i v práci, kdy úplně prostě z takového toho nastavení té hodné holky, která se pro všechny obětovala, že jo, tak jsem to úplně jako kdyby přehodnotila. Protože vlastně jsem měla pocit, že jsem mu dala všechno, což určitě tak bylo, jo, jako prostě já jsem opravdu žila v takové té zlaté kleci, kdy jsem se s nikým nestýkala, dělala jsem všechno to, co on chtěl a pro něj. Takže určitě jsem to jako dávám, jako fakt jsem hodně obezřetná. Řekla bych, že až jako někdy příliš, no, že možná to vidím ty psychopaty i tam, kde třeba nejsou, jo, ale prostě už mám špatnou zkušenost, no. Čo by si povedala ženám, ktoré sa boja odísť z takéhoto typu vzťahu alebo ktoré sa v ňom cítia uväznené? No, já si myslím, že musí odejít, protože jinak je to zabije. Já vím, že kdybych v tom vztahu zůstala, tak už jsem mrtvá. Bych dostala rakovinu nebo něco, protože to se nedá vydržet prostě. To je úplně, kdo to nezažil, tak to nepochopí, ale to je prostě úplně totální destrukce všeho. Jo. Já si myslím ale, že opravdu každý tu hranici má někde jinde a každá ta žena musí prostě asi dospět do toho bodu v jiný okamžik, kdy už prostě to dál nejde. A jako určitě bych přála všem, aby odešli dřív, než jsou na té hranici toho života a té smrti. Nebo nějakého psychického zhroucení, že jo? Nebo fyzického zhroucení. Ale třeba u mě to takhle fakt nebylo. Já jsem opravdu musela si dojít až na úplný dno. Nedokázala jsem. Kde bolo to dno? Kde bol ten zlom? Lebo to sme vlastne načali, ale potom sme to zahovorili niečím iným, takže ešte to sa spýtam, že kde si vlastne dospela do toho bodu zlomu, že už nevládzeš ďalej, že proste, že to už tak nejde, že čo to bolo? Aká situácia? Vlastně to byla to situace, kdy už jsem nebyla schopná třeba jíst. Jo, pila jsem vlastně měsíc jenom nutridrinky. Když jsem zkoušela nějakou pevnou stravu jíst, tak jsem prostě to vyvracela, všechno, nespala jsem. To znamená, dostala jsem se do takového psychického stavu, kdy jsem přestávala fungovat. A v ten moment jsem věděla, že prostě musím se dát dokupy pro moje děti a pro moje přátele a pro moji rodinu. A že už prostě tenhle člověk, jakože nemůžu prostě jako kdyby žít jenom pro něj. Jo. Já jsem si pořád myslela, že to musím pro něj jako
přece se zlepším a budu taková, jakou on mě chce mít, aby teda to všechno fungovalo, aby ta rodina, že jo, byla zachovaná, aby prostě on byl spokojený, že jo, ale v podstatě to bylo až takový jako psychické vyčerpání, fyzické vyčerpání, samozřejmě ekonomické vyčerpání, kdy mi třeba sebral auto a napsal mi, že on si nechal teda 2 auta a napsal mi, že mám chodit pěšky všude s dětma, protože budu mít ještě hezčí postavu, než mám, že to dělá vlastně v rámci mého dobra. A já jsem, protože děti měly hodně kroužků, tak já jsem si pamatuju na hodinkách jednou naměřila, že jsem nachodila za ten den většinou tak 15 kilometrů. Takže prostě... Ale fakt musím říct, že mě to trvalo dlouho. Já jsem prostě to nedokázala vidět racionálně. Furt jsem tam promítala ty emoce. A pořád jsem si nedokázala připustit, že on to opravdu se mnou myslí špatně. Jo, mě tam pořád šlo, ne, on nakonec to se mnou myslí dobře. Tady tuhle myšlenku jsem tam měla fakt dlouho. Když jsem jako pochopila, že ne, on mě chce zničit, tak jsem pochopila fakt jako za dlouho. Fakt tak 3 roky mi to trvalo. Postupně. To znamená, nebyl tam jeden okamžik, jedna situace. Jo, prostě asi se toho nakupilo prostě už tolik, že už to prostě nešlo, no. A my sme sa ešte pred týmto nahrávaním rozprávali o situácii, kde ešte teba ako nejakým spôsobom atakuje tá jeho súčasná partnerka. Jo, takže ta současná partnerka vlastně, která je úplně zcela nevidomá a které on rozvrátil rodinu. Ona má 2 malé děti a ona kvůli jako tady tomuhle lékaři opustila toho svého partnera, otce těch svých dětí. Tak ona vlastně ona mi volá a píše a neustále se ho jako kdyby zastává a pořád mě jako přesvědčuje o tom, že on to myslí dobře a on je jako hrozně fajn a ať se jako smířím s tím, jak to je. A já jsem jí třeba i nabídla, já jsem říkala, podívej se, já mám nějaký fakta, že třeba mi jako neplatí žádný alimenty, to ti přijde jako v pořádku, když jako je lékař, vydělává 100 000 a k soudu doložil, že vydělává 8 500, teď to přece není v pořádku. Jako to přece, jako, takhle se přece jako nechová charakterní hodný člověk, za kterýho ty ho máš. A ona mi na to vždycky řekne, ale to není pravda. Jo, protože ona si důkazy přečíst nemůže, on jí vlastně jako něco napovídá, že jo, a ona vlastně teď napsala i do té psycholožce nebo autorce té knihy takový mail, kde se ho zastává a o mě tam píše nějaké hnusné věci, říká tam, že se o té knížce dozvěděla v čekárně u lékaře, jo, což je absolutní nesmysl a lež. Některé moje kamarádky si i myslí, že on jí to nadiktoval a ona to poslala, to nevím. Ale zvláštní je, že já jsem tam vlastně i, když jsme měli jednání na sociálce, tak jsem měla vyfotit její dům, kde ona jako kdyby žije s tím mým ex-manželem a tam je jako kdyby venku hodně flašek od alkoholu. Na to mě upozornil vlastně ten její bývalý partner, že oni hodně pijí a ty flašky tam jsou hodně vidět na té zahradě. Opravdu je tam třeba 50 lahví od alkoholu a tak jsem to vyfotila jako na tu sociálku. Sociálka mě řekla, že jí to vůbec nezajímá, že nějaký bordel na zahradě nebudou řešit. Ale co bylo zvláštní, když jsem to fotila, tak vylezl její soused. A on mi říká, vy jste paní jméno, řekl, že já si říkám ano. A on říká, to je strašný, co tady se děje. Já jsem jako kamarád tady té nevidomé paní, ale on normální člověk, který mě vůbec nezná, jo, mi řekl, ale takovýho hajzla jsem v životě neviděl, řekl. Jo, to znamená, zase lidi z okolí vidí, jo, on říkal, on jí psychicky týrá, jo, prostě tady tuhle paní, ale prostě zase, jakoby, ona je tak hodná, blbá, ona to prostě nevidí. Což dokázala třeba situací, že ona měla nějaký nádor na mozku a šla na operaci. A ten můj ex-manžel, v den, kdy ona šla na tu operaci, tak zbalil mýho syna a odletěli do Bulharska na dovolenou.
A ona i přesto s ním je, i přesto, že se k ní on takhle chová, tak se ho zastává a je totálně zmanipulovaná. Ale já tomu rozumím, protože mě to taky trvalo dlouho. A opravdu věřím tomu, že si ji vybral jako nevidomou, protože ví, že je na něm závislá, že nemá ty informace, že vlastně je vlastně v tomhle omezená jakoby v tom plnohodnotném životě, takže vlastně je to pro něho mnohem jednodušší takového člověka zmanipulovat. Je ešte niečo, čo by si chcela povedať na záver, alebo niečo možno, že nám odkázať, ktoré buď v takom vzťahu sú a potrebujú nejak sa prebudiť, alebo pre tie ženy, ktoré už z takého vzťahu odišli, ale potrebujú sa spamätať? Já určitě bych doporučila všem o tom mluvit. Takže moc ti děkuju, Noro, že jsem o tom mohla dneska tady s tebou mluvit. Fakt si toho vážím. Je to pro mě těžký, protože to otvírá jako kdyby samozřejmě staré rány a je to pro mě jako pořád traumatické, ale já vím, že kdybych o tom nemluvila, ať už prostě s mýma kamarádkama nebo prostě takhle, jako kdyby na nějakých veřejných platformách, takže že by to bylo mnohem těžší. Takže určitě bych doporučila všem, ať už, jestli si tím prochází, nebo už to mají za sebou, v rámci toho uzdravujícího procesu mluvit o tom, otvírat vlastně ty témata, mluvit o svých selháních a co je určitě taky důležitý, odpustit i sám sobě, že jsem si vlastně jako kdyby tohle dovolila v životě zažít, jo. A že jsem to vlastně, ještě já tam mám rozměr ty děti, jo, že jsem to jako udělala těm dětem. A úplně taková bych řekla, úplně jako perlička na závěr, jako moje dcera, která vlastně viděla toho nevlastního otce, který mě týral vlastně několik let a která je úplně úžasná a prostě jako má ráda lidi a tak, je prostě jako fantastická holka, hraje na klavír, chodí, hraje divadlo a tak prohlásila, že někteří lidé by si zasloužili trest smrti. Jo, a to ona je, říkám, velmi, velmi jako mírný člověk, ale když samozřejmě mě zažila situaci, kdy on se ke mně škaredě choval, tak mu to nemůže odpustit a je na něho hrozně naštvaná. Ale na druhou stranu takový pozitivní poselství je, že já vím, že jí se to v životě už nestane. Ona už tohle nezopakuje, protože prostě vidím na ní, že jako dokáže ty signály rozpoznat a nepřipustí si vůbec do života nějakého narcise nebo manipulátora. Protože to viděla v přímém přenosu doma. A on se voči nej tiež tak správal? On ji ignoroval. Jo, to znamená úplně totální nezájem. Ale třeba mi zakazovali vzít na dovolenou. Když jsme jeli na dovolenou, tak jsem ji nesměla vzít a musela zůstat u babičky. Mohli jsme jet jenom s naším vlastním synem. A co je taky ještě zvláštní, že s tou současnou partnerkou, která děti nemá, protože prohlásil, to mi i řekl, že by nesnesl, aby byli nějak postižený, aby byli nevědomí, takže to teda ne, že s ní teda mít děti nebude. Je niečo také, čo ti táto skúsenosť dala, aj keď bola bolestivá, niečo také pozitívne? Určitě mi to dalo vědomí vlastní hodnoty. To, že člověk fakt vydrží hodně a já věřím tomu, že to hezký mě ještě čeká. Takže jako jsem ráda prostě, že se mi vrátila ta naděje. Jo, jako kdyby, že prostě pořád jako kdyby jsou lidi, ať už jsou to muži nebo ženy, jako pro který stojí za to žít, jo, který jsou prostě skvělí a kterým na mě záleží a kterými strašně moc lidí mi pomohlo. To jako bylo úplně neuvěřitelné. Jako opravdu úplně se vším, úplně
od finanční pomoci, psychické pomoci, prostě hlídali mi děti, prostě pomohli mi se odstěhovat, kupovali mi jídlo, než jsem si našla práci, že, když jsem byla na mateřské, prostě jako úplně jako fantastický zážitky mám, jako co se týče jako kdyby pomoci všech okolo. Takže to bylo určitě skvělý na tom. No. Ale jako je blbej ten kontrast, no, jakože to je jako takový velký kontrast dobra a zla. Jako kdyby já jsem měla pocit, že jsem mu strašně moc dala, strašně moc dobrého a vlastně dostala jsem od něho jenom zlo. Ale věřím tomu, že jednou mu za to poděkuju. Ještě nejsem v té fázi, že úplně děkuju, ale jednou mu za to poděkuju. Tak verím, že sa budeš cítiť už len lepšie a lepšie. Děkuju. Ďakujem, že si aj prijala pozvanie na toto rozprávanie a že si sa podelila o svoj príbeh, ktorý naozaj môže veľa ľuďom otvoriť oči a hlavne sa vystrihať. Je ešte niečo, čo by si na úplný záver chcela dodať? Asi ne. Já si myslím, že už jsem se vyčerpala dost. Doufám, že to někoho zaujme a kdyby někdo chtěl ještě něco osvětlit, tak určitě mu může dát kontakt na mě. Dobre, tak ti ďakujem, že si prišla. Ďakujem, že si si vypočula dnešnú epizódu. Keď sa ti páčila, prihlás sa na odber, nech ti neunikne žiadna téma, zdieľaj ju na sociálnych sieťach a hodnoť podcast Od srdca hviezdičkami, aby sa k jeho obsahu mohlo dostať čo najviac ľudí, ktorým môže pomôcť. Ešte viac inšpirácia a odkazy nájdeš v popise tejto epizódy. Už teraz sa na teba teším pri ďalšej téme podcastu Od srdca, tam, kde začína nová kapitola tvojho príbehu. A pamätaj na to, že si zaslúžiš to najlepšie.